Ahoj děti, podíváme se na stranu 37, na úvodní žlutý rámeček, ten začíná grafický součet úseček. Hmm. Tak to teda nevím, co je, pojďme na video a podrobně si všechno vysvětlit. Grafický součet úseček, vidím úsečku AB, úsečku CD, tak už mám dvě úsečky a co s nimi? Grafický součet úseček provedeme tak že narýsujeme libovolnou přímku a pomocí kružítka na ní přeneseme jednotlivé úsečky za sebe. Takže, abychom mohli přenášet, tak potřebujeme tu libovolnou přímku. Aha, tak, přímá čára, pojmenovaná, takže máme přímku P a máme počáteční bod X do kružítka. Bereme délku úsečky AB, a z bodu X přeneseme průsečík, označíme jako bod Y. Nyní do kružítka vezmeme délku úsečky CD a z bodu Y přeneseme délku úsečky a průsečík, nazveme jak pak bod Z. Tak, to je grafický součet úsečky. Úsečka YZ je grafickým součtem úseček AB a, a CD. No tak, a čím budeme pokračovat? X, Z. Ano, takže to je délka úsečky AB a za ní délka úsečky CD. A možná, že to nějak zapíšeme aha, už to tady je, zapisujeme x, z rovná se ab plus cd. Tak a dál, aha, něco o správnosti. Správnost grafického součtu si můžeme zkontrolovat měřením. Potom pro délku úsečky xz platí délka úsečky XZ rovná se délka úsečky AB plus délka úsečky CD, a na to bychom se mohli podívat. Tak. Délky úseček sečteme a máme ten grafický součet. Takže délka úsečky XZ, v našem případě 8 cm, že si to napíšeme, a to se rovná. Délka úsečky AB, tak přeměříme 3 cm, je to i na tom přeneseném 3 cm, ano, dělali jsme to kružítkem, takže to jsou 3 cm plus, no a délka úsečky CD, přeměříme 5 cm, zkontrolujeme na tom grafickém součtu, ano, odpovídá, takže 3 cm plus 5 cm rovná se 8 cm. Takže proto se to jmenuje grafický součet. Pomocí přenášení já dostanu výsledek sčítání. Tak. Grafický součet úseček. Jedna úsečka, druhá úsečka, přímka a na ní postupně za sebe, bez mezery, přenášíme ty dvě úsečky, nebo klidně i tři, čtyři i více. No a teď už nezbývá nic jiného, abyste si to vyzkoušeli.